Radíme, jak moc jste si oddechl po závěrečném hvězdu, protože už to tak trochu tradičně v aktuální sezóně byla bitva až do konce. Asi jo, no, asi to nebyl moc koukat na úplný fotbal, spíš to bylo o něm soubojích a o druhých balónech, takže bylo to těžký, ale jsme rádi, že jsme to zvládli, takže tři body určitě pro nás dobře, ale asi herně zase to nebylo třeba úplně ono. Na druhou stranu určitě koukatelná byla vaše asistence Jeanu Davidu Bogelovi. Když jste to tam zavíral na té zadní tyči, všiml jste si hned, že tam je Jean David Bogel v náběhu? To asi spíš ne, já jsem to dával pod sebe, protože už jsem moc úhlu, takže střílet to nešlo a zaplať pán Bůh Bogy, myslím, přeskočil toho hráče a dal to tam, ale je škoda, podle mě si myslím, že v tom prvním poločase ještě, myslím, že tam měl Buchy nebo teďkom Siky, teďkom přesně nevím, šance a škoda, jsme to neproměnili a mohlo to být trošku klidnější, než potom, i když Teplice potom taky vůbec jako by nehráli špatně, měli odražený balóny a nějaké šance si taky vytvořili, takže Teplice si myslím, že nehrájí vůbec špatně. Pro vás první asistence, ale k tomu tři branky. Neříkáte si vůbec, jestli je to možné tahle sezóna, protože po tom, co jste vlastně musel absolvovat, čím jste si musel projít, tak teď je to obrovské zadostiučinění pro vás, je to tak? Možná, že jo, já se zase na to takhle nedívám. Já jsem rád, že jsem prostě v Plzni zůstal a teď se mi to možná vrací a jsem za to rád, takže vždycky chci pomoct týmu a teď se mi to v té sezóně daří, takže já doufám, že i mě, i týmu se bude dařit dále. Po deváté jste dokázali zvítězit rozdílem jediné branky. V čem podle vás spočívá ta mentální síla Plzně, že dokážete zvládat takhle vypjaté zápasy? Tak já si myslím, že vždycky si říkáme, že si prostě rabeme jeden za druhýho a jsme dobře prostě konsolidovaní vzadu a snažíme se to vzadu hrát na nulu a věříme, že si vždycky nějaké šance vytvoříme a ten gol vždycky dáme, takže vždycky ta defenzíva by měla být na prvním místě a říkám, když potom máme šance a proměníme, tak máme větší možnost ty tři body získat. Radíme, děkuju moc. Díky, mějte se, naschle.